15. srpna 2012 bude pro naše město významným dnem, protože v tento den, je to ve středu před Velkopavlovickými hody, bude dokončena a slavnostně otevřena sklepní ulička Starohorka, která se nachází zde za mnou. Celá tato investice byla vyvolána městem, hledali jsme investory, kteří by postavili něco významného ve Velkých Pavlovicích. Jsou to sklepy vinařské, které jsme chtěli, aby nám pomohly propagovat Velké Pavlovice a propagovat vinařství. Zaháněli jsme několik let investory, než se nám podařilo zajistit skupinu lidí. Je to firma Mons Antiquus, která tyto sklepy staví, investuje a potom je bude rozprodávat jednotlivým vlastníkům budoucích objektů. Velké Pavlovice nutně potřebují investory. My jsme rádi za každého investora, který do Velkých Pavlovic přichází, protože tito investoři zaměstnávají spoustu našich lidí, naše firmy a určitě i do budoucna budou přínosem. My máme dohodu s tou firmou Mons Antiquus o tom, že bude pokračovat v dalších investicích ve městě. Budou to určitě investice do i zájmových organizací. Předpokládáme, že se budou podílet na kulturních akcích ve městě a těší nás, že vlastně i celá ta sklepní ulička je vytvořena v jednom duchu, že to nebude roztříštěná výstavba jednotlivých sklepů, ale skutečně by mohla být novou dominantou našeho města. Nacházíme se na jednom z nejkrásnějších míst ve Velkých Pavlovicích, je to přímo pod Starou horou, pod nejznámější vinařskou tratí. Je zde úžasný výhled, přímo naproti nás je výhled na rozhlednu, na Šlechtitelskou stanici. Jsou zde vidět 3 obce Modrých hor, je to tady Vrbice, Kobylí, Bořetice. Myslíme si, že investoři, kteří zde si tyto objekty zakoupí, nebudou určitě v budoucnu zklamáni a budou do Velkých Pavlovic rádi přijíždět a budou nám dělat dobré jméno.